Malmö je třetí největší švédské město a z Kodaně to je přes Øresundský most za necelou hoďku. Včetně tunelu měří most asi 16 kilometrů. To už je hlavní nádraží v Malmö. A toto už je hlavní náměstí Stortorget, kde je socha krále Karla X. Gustava. A tady je nádherná renesanční radnice z roku 1546. A toto je nejstarší budova v Malmö. Jedná se o kostel svatého Petra ze 14. století. A tady je takové hezké náměstíčko Lilla Torg. Vzadu je vidět Turning Torso, je to 190 metrů vysoký obytný mrakodrap. Jedná se o nejvyšší budovu ve Skandinávii. Kachny, pevnost Malmöbus je z roku 1437. A tady jdeme kolem novějších baráků do přístavu.
A to už je hlavní nádraží Malmö. Tentokrát se vracíme do Dánska přes Øresundský most vlakem opatro níž. A za 40 minut jsme na hlavním nádraží v Kodani mezi holuby.